Nebudeš ji potřebovat. A teď jde. Vezmem si moukár. Dobře, budu vzít. Hlavně po cestě do ničeho nedáš. Tímhle autem budeme ujíždět pryč. Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušniny. Jo, budeme dělat kolej ohňostroj. Teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdeme zadním chodem. Co to kurva děláš? Jestli ten krám koukne, je po nás. Tady podávej si to, co? Prostě jednou někde tukneš a taky nás můžou seškrabovat z chodníku. Promiň, už je to asi. Tak, chlapi, no tak, řekněte mi to. Co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku, už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležité. Čím víc toho víš, tím víc na tom seš. Jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Hotel vyhodíte do loty, co? Marty, Promiň, držím hubu. ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Fajn, tady je hotel. Vjezd do garáže je na druhé straně. Zaparkuj za mnou. A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Pak by bylo blbý, kdyby nás Klementeho gorily prohledali a něco našli. Fajn, Vito a já půjdeme dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budeš potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů a hlídači. Tak jak se tam náhodou dostaneme? Vezmeme to přes prádelnu. Co je, chci si přemáchat trenky? Blbče, schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjde nahoru trochu uklidit. Vážně? Kde jsi zrovna ty sebral mozek? Věliš mi, vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bychom nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. Neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasraný hlídač. Ale do prdele je to zavřený. Ten blbec nám to měl nechat otevřený. Teď budeme muset počkat, až se ten kreten objeví. Kurva. Dostaneme se dovnitř někudy jinudy? Můžeš to zkusit, ale já si tady chvíli počkám. Jen pro případ, že se ten blbec objeví. Zasranej leno. Tak pojď ty blbče.
Víte tím dál? Já toho chlapa zabiju, kurva. Fakt, že jo? Možná bychom mohli schovat mukvaje se stejnou bankem. Jo, gremlíni, to je dobrý kšeft, ne? Potřebuješ s něčím pomoct? Hele, je mi pak líto, že jste nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se. To stačí, teď zvis. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformu. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Hej, vy dva, pojďte se. Uklidte ten zasranej bordel, pičáci. Uklidte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hůl. Tak jdem, ahoj. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce, tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neudělá. Henry je fajn, i když maká pro toho blbá Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemyslí. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepozná. To kurva doufám. No, na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. A nebudete se ptát, co to majete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistionky. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva nikdo nepadnete. To bylo ano. Prosím, doktor Rondon. Já vám to nějaký nahradí. O tom pochybuji. O tom opravdu pochybuji, Romeo. Objednáme si pizzu a pak si můžeme zahrát. Těhle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? Jo, ten bordel. Tak jo, pojďte vy dva. Jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadl. Chudák proštil hlavou přímo do podlahy. Asi 5krát nebo 6krát. Takže teď je to celý zasvíněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle ukliďte, mrztěte sebou. Šuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudu. Jo, pojď mi píchnout. Žlutá, modrá, plus, plusu.
červená a dohromady. Minus modrá. Výborně, fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. Kousek si vynechal, blbče. Aha, tak už jste hotový. Tak se seberte a zjiste. Fajn, teď na střechu. To je Klemente. Mohli jsme ho sundat z lidí bouchačku. Jo, a za 2 sekundy na to bys byl jak cedník. Klídek, drž se plánu. Sakra, hry jsem zvyklý na to. Proč tady kurva je tolik zasraných schodů? Mám tě snad odmíst? Vy to počkej, na něco jsem zapomněl. No, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle 2 kousky. Díky. To nic. Musíme se dostat k té umývací plošině. Pojď. Kazente ho chlapy. Tak jo. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Hej, co tady kurva doplň? Kurva, to neumíš. To se špětně předěl. Hej, co tady kurva dělá? Co tebe, bojíš se? Nic jako je celý. Uráně! Cílíš hůř jako je celý.